obsazením naší země Německem v březnu 1939 přišlo šestileté období protektorátu. Přišlo období temna, které zahýbalo osudy lidí a prověřilo charaktery většiny z nich. Starosta cechům pomoc při soupisu hospodářského zvířectva. Vypadá, že jsme tady jenom pro prasata. Tak. Kam tak letíte? Pro porodní bábu. Proč? Protože budeme mít mimino, ne? Tak se nedržujte. Pozdrav, pánbu. Jsem rád, že jsme se potkali tady, že se nemusí mít až na stanici.